Hráčem utkání dnes zvolen střelec dvou branek Jan Kuchta. Honzo, když půjdeme po stopách těch gólů, tak u té první asi poklona Lukáši Sadílkovi. Tak samozřejmě, tak on se podíval a skvěle mě našel, já jsem jenom byl v tom prostoru, kde mám bejt a byl určitý gól, který jsme dali, no ale a pak nám pomohla samozřejmě ta červená, kterou soupeř obdržel a myslím si, jako, že jsme ten celý zápas pak kontrolovali, mohlo být i víc gólů. A ten druhý gól jste si asi vychutnal víc po té individuální akci? Jo, tak já takový gól moc samozřejmě nedávám, ale dneska to takhle krásně vyšlo a leváčku jsem to krásně trefil a užil jsem si to a pak mě ještě mrzí ta šance, když jsem šel sám na bránu a nedal jsem, bohužel. Vy už jste teď na jaře vyrovnal počet gólů v lize, které jste dal za podzim. V čem je podle vás ta největší změna? Tak změna je v tom, že se snažíme hrát trošku jinak a je to přizpůsobená ta hra i nám klukům nahoře a my z toho těžíme, nebo celý mančov z toho těží a cítíme se dobře a tyhle mě nepolevit a věřím, že to není stoupající tendence. Dalo by se teda říct, že Jan Kuchta je definitivně zpět? Tak vypadá to.